Takže ahoj, vítám vás u zpráviček číslo 1. Takže hned na úvod bych chtěla říct, že série Second Life se bude točit až minimálně za týden, protože jsem se klepala, bude se točit za týden, protože ty vole, je mi dneska nějaká zima, furt se klepu. Tak bude se točit až za týden, protože prostě teďka nemám moc času. Hlavně postavy do Second Life by měly přijít až zítra, nebo nevím kdy. A bez nich by to bylo takový prázdný. Vlastně přijde jenom jedna postava, ale to nevadí. Tak to bylo k Second Life a další z věcí je ta, že bych vám chtěla říci, že o výměně pet shopů. Takže Vandu, mě a Luise nevyměňuji. Prostě nevyměním je a nikdy byste prosili, prostě takhle Luise, mě a Vandu prostě nevyměníme nikdy. Prostě jsou mý nejoblíbenější pet shopové. Ještě bych se chtěla vrátit k tomu Second Life. Vzpomněla jsem si na to, že by měla přijít vlastně 3 postavy do seriálu, na to jsem zapomněla. Jedna bude Short Haircut, další bude chrt, který se jmenuje Richie a potom tam bude stejný druh psa jako je Louis, takže ten, což bude Jeff. A Louis a Jeff budou bráchové. Víc vám toho k Second Life neřeknu. Tak a to je zatím všechno pro dnešní zprávičky a se s vámi loučím. Já jsem Mia a ahoj.